sloni, dráčci, labuťa a tak dál. Jedem, takže jedem. Zatáhneme páčku, ať se stoupáme do výše, páčku zatáhneme úplně, ať se radce nepovolujeme a stoupáme nahoru, nepovolujeme páčku, držíme ji u sedačky. Držíme páčku, u sedačky nepovolujeme a stoupáme pěkně nahoru, parádní závadná vyhlíšková trakce, létající trakce, labuťa, sloni, žambová, zvávová. Na další krásné zábavné posvícenské vyhlídkové lety. Jedem, jedem, fuj, to je nejší. Ale já musím dolů trošku, protože já nemůžu moc nahoru. Jedem, jedem, je to super vejška, tam extreme spirálovou dráhu, breakdance, Disneyland dětský, tamhle autodrom. Vidíme krásně až na střechu, tady dětský a manéž, simulátor, kasa, tady od naší atrakce. Tohle věžka se ještě dá, ale jinak to nic moc. Tu jsme trošku vejš. Ale vidíme teda na střechu autodromu, hezky, ano. A tak pojďte, je tady, kde se krám připojí, kde se nám konec jízdy. Bude vás závolá na další krásné jízdy. Extreme, lavice, breakdance, Disneyland, pojďte, je tady, kde s námi autodrom. Všechno hezky z výšky z atrakce Jumbo. Jedna jízda pro jednu osobu, 30 korun, tuším. Ještě naposledy nahoru a budeme končit. Dáme dokonce i vidíme druhou část poutě zádu za mostem. Tam za mostem vidíme teda druhou část poutě, jo? Takhle krásně blížky. Takže už tu máme konec jízdy pomalinku a... A autodrom nám jede pěkně. Autíčka nám tady jedou. Let's go for the city,